Vedle Kalvárie nalézáme vstup do lesa a proti němu stojí křemešnická skalka opředená pověstmi. Jedna pověst praví, že se jedna velmi bohatá paní vyléčila křemešnickou zázračnou vodou. Za tuto pomoc darovala do kostela velký stříbrný svícen. Téže noci se však do kostela vloupal zloděj. Vzal svícen a prchal do lesa. S každým jeho krokem se stával svícen těžším a těžším. Proto jej zloděj nedaleko kostela postavil, aby si odpočinul. V tu chvíli se svícen proměnil ve skalku. Další pověst říká, že když na skalku vyleze bez cizí pomoci svobodná dívka a nahoře se pomodlí, do roka se vdá. Jako první si tak prý vyprosila ženicha jakási pelhřimovská měšťanka pokročilého věku. Z vděčnosti pak nechala na vrcholu skalky postavit křížek. Je pravda, že téměř každá nevěsta, která slaví zde na Křemešníku svoji svatbu, raději na tuto skalku vystoupá, i když už svého ženicha má. Než vyrostly okolní buky, byl ze skalky výhled do dalekého okolí. Dnes se za výhledem musíme vypravit na rozhlednu Pípalka, což také uděláme. Tak já mám pocit, že máme před sebou posledních pár schodů a měli bychom být na samotné vyhlídce. Rozhledna Pípalka stojí na stejném místě, jako kdysi stávala dřevěná rozhledna, která ve 30. letech 20. století sloužila údajně jako měřická věž. Byla vysoká asi 25 metrů, ale nedokázala moc odolávat nápor větru a počasí a musela být tedy později zbourána. V současné době zde stojí rozhledna, která byla postavena klubem českých turistů ve spolupráci s armádou České republiky. No a s kým jiným bych tady měla dnes stát, než s panem Pavlem Pípalem, současným předsedou klubu českých turistů v Pelhřimově a tedy hlavně iniciátorem stavby této rozhledny. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Pane Pavle, jak to vlastně bylo? Jaká byla historie této současné rozhledny? Historie je ve strašně dávné době, protože Pelhřimáci toužili vždy mít na Křemešníku rozhlednu. Pokoušeli se o to několik generací a až nám po revoluci se podařilo shodou náhod, pán Budal, že se ta situace vyvinula tak, že se tady mohla rozhledna postavit. Pane Pavle, jak je vlastně ta současná rozhledna vysoká? Předpokládám, že je podstatně vyšší, než byla ta původní dřevěná. Samozřejmě pokud jde dál, čili ta byla 25 metrů a tahle je vysoká 53 metrů. Vyhlídková plošina, na které teď stojíme, je ve výšce 40 metrů, což je dostatečně pro zdejší vzrostý les, aby bylo vidět až do vzdálenosti, někdy při dobré viditelnosti, až 200 kilometrů. Pane Pavle, potřebuji nějaký mince tady na ten dálekohled, nebo? Takže můžu, nemám u sebe ani kačku, můžu. Koukáte správným směrem, ano. Koukáte na Prahu. Na Prahu dokonce. Možná, že uvidíte Žižkovskou věž. No. Možná, kdyby nebyla ta mlha, tak bych ji i viděla, ale je to teda úžasný. Ano, vidím Pelhřimov. Kolik tak ročně navštíví rozhlednu návštěvníků? Máte to spočítáno? No, spočítaný to máme. Tak mezi 10 a 15 tisíci návštěvníků každý rok sem na tuto turistickou atrakci přijde. To je krásné číslo.